Honza Tesař má tady v Plzni za sebou úspěšný den, když nejdřív vyhrál hladkou čtvrtku za 46-86 a následně byl druhý na čtvrtce překážek v čase 50-94. Tak Honzo, na to, že jste se vrátil v týdnu z Japonska, asi panuje spokojenost. Určitě panuje spokojenost, protože jsem to ještě úplně nedospal, jsem takový gumovej celý na tréninku a tak jsem rád, že jsem tady takhle úspěšně zahájil v Čechách. Jak se vám oba ty běhy běžely? No, ten první tak nějak v pohodě, jo, když byl jsem z toho vyčerpaný, a ten druhý, to už se mi moc nechtěli zvedat nohy, už to šlo těžko, jak si říkám, nějak to doběhnu. Doběhl jsem to a dokonce i po těch překážkách jsem na tom nebyl tak špatně, už jsem byl rozdejchaný, takže v pohodě. Že to vypadá, že příprava na sezonu vyšla asi na výbornou. Příprava na sezonu vyšla, poprvé po dlouhé době jsem neprodělal naštěstí žádnou chorobu teda, takže jsem mohl kontinuálně se připravovat a vypadá to, že to nese své ovoce. Tak gratulujeme a přejeme hodně štěstí do dalších startů. Díky.